Je tady pan Odvárka? Je. Výborně. Takže dámy a pánové, naším prvním hostem je Monika Absalonová. Monika Absalonová je známá jako zpěvačka, ale vlastně taky herečka a vlastně taky moderátorka, což je poměrně unikátní pozice, protože není tolik zpěvaček, co by hráli a není tolik hereček, co by moderovali a zpívali. A myslím si, že vlastně díky tomu taky vaše cesta vede pořád vzhůru. Teď máte nový muzikál. Evita, že jo? Krásný večer, dámy a pánové. Já jsem se na vás strašně těšila, jo, jsem vám chtěla říct. To je dobře. Ano, ale tohle jsem vůbec nečekala, takže jsem teď trošku jako v rozpacích. Proč? Vy jste mě úplně jako to hrozně pochválil. No ne, jsem jenom vyjmenoval ty činnosti. No, tak je to pravda, tak muzikál poslední je Evita, ano, ale není to jediný, co máte ještě za muzikál? Přízrak Londýna, Antoaneta Královna Francie, Funny Girl v Ostravě, no. Noc na Karlštejně. A samý hlavní role nebo velký role? No. K tomu ještě pořad v České televizi, já nevím, jestli se teď dělá. Už se nedělá, ale zvládla jste ho dobře. A občas jste tam to viděl? No, viděl jsem nějaký díl, no. A nepřepnul jste mě? To já už nevím, jako, že byste chtěl vědět, kolik minut jsem tomu dal. No. Já dokonce většinu těch pořadů stejně se dívám na počítači. No ale pak děláte někdy ty ceny Atleta roku, ano, nebo Atleta co. Ano, Atleta roku děláme, no, to jsem se párkrát díval, protože na to já se dívám trošku masochisticky, ano, protože já miluju ten design těch 80. let. A to nemyslím moderování, ale celkově. A pak tam vždycky byla paní Fibingerová, bylo to takový sportovní. A já měl pocit, že jsem zase v dětství vždycky, ale s tím nemáte celkem nic společného, kromě toho, že jste to vždycky zvládla, ale. Tak ono se to lepší, já se přiznám, když jsem to moderovala poprvé, tak jsem pak chtěla spáchat rituální sebevraždu v zákulisí a nebylo to, jako ten pocit můj nebyl úplně, jako že bych juchala. A ještě kůře děláte nebo něco? Ne, tam se občas zpívám. Tam zpíváte, aha. Ano. No a vy teď si prožíváte i takový osobní štěstí, jak jsem zachytil, že jo? S novým partnerem, tak novým. Jak je to starý, ta? To už to jako není úplná novinka. Novinka to není, no, tak jak je to dlouho asi, no. No, tak zhruba, tak už to bude rok. Už to bude, no, tomu to letí, no. No, strašně. A on je hokejista, což je pro vás jaksi obor známý, ne? No, já jsem byla už jednou vdaná za hokejistu. Jako, čili vy se držíte toho sportu? Ne, on, to jsem se vrátila po několika letech zase jako k tomuto oboru. Ano. Zpátky na střídačku. Ano, já doufám, že tím se mi ten kruh, doufám, jako uzavřel. No a fotbalistu jste neměla nikdy? Ne. To mě nejvíc zajímají ty srovnání hokejista, fotbalista. Ne, tak to vám bohužel nemůžu úplně. Ale jako i ten hokejista, že jo, má to svoje, ne? Je to bezvadný, hlavně Tomáš je o něco mladší můj partner, než jsem já, o 4 roky, ale když hrál první extraligový zápas, protože jeho tatínek je úžasný, dělá mu kroniku a my jsme si tu kroniku prohlíželi a já jsem málem zemřela smíchy, protože tam bylo napsáno, že nevím teda ten datum, to bych kecela, že hrál Tomáš Horna s Václavem Eiseltem. Poprvý Václav Eisel byl můj manžel. Takže zřejmě se možná i na tom, na té Tomášové premiéře i byla třeba. Čili vy jste součástí celý jedný pětky tam vlastně. V podstatě. Ale vy patříte mezi ty ženy, co vaří z radosti. Já vařím ráda, protože mě to jako těší. To si vůbec neumím představit, vás to těší. No, mě to těší. A jako i ten začátek hnusný. Jako co myslíte? Začátek. No, jak je prázdnej ten hrnec a teď se jde. No, to je ta radost. Já se přiznám, že právě jak jsem teď hodně jako zkoušela, tak já přijdu domů a jsem třeba vystresovaná nebo steklá a já se tím vařením uklidním. Jako hrozně. Večer ještě? No v noci. Já nejradši vařím v noci. Vy přijdete z divadla v 11 hodin a začnete vařit? Ano, protože se mi nechce svít stejně spát, no tak tam nebudu zrlovat. No a tak to je lepší jíst, než vařit. No a to jako vlastně, když takhle. A ještě je dobrá jedna věc, jako na dietu. Když vaříte, tak nežerete. Jo, se nažerete tím vařením. No jasně, to už na to nemáte chuť. Takže jako normálně bych přišla v 11 a vyplněla ledničku. Takhle hezky uvařím a vůbec. No a vy třeba vaříte v 11 nějaký větší jídlo? No jasně. Jako oběd na příští den. Jako nebo kompletní? No. Jako maso i přílohu? Ano. A v kolik jdete spát? No tak
Třeba v jednu, ono to je docela rychle všechno. No 2 hodiny, to není rychle. A my si u toho povídáme třeba. Jako no s Tomáš mě pozoruje. Se, no takhle, že on já myslel, že s těma potravinama, že si povídá. Jako, že by řekla, ježiš, ty si rostová. Pojď vepřové do hrnce. Jako. Ne, tak jako no. Trošku praštěná jsem, ale tohle už by bylo i moci na mě. Hodně. Ale občas mluvím na psa, když mě jako štve, tak to jako mluvím. No to, ale to dělá hodně lidí. No. No, tak on je to tím, že jo, že vy bydlíte v jednom domě, ne? Vy jste takový rodinný domek v pravým slova smyslu. Tam je vaše maminka, ano, i váš bratr. A je to strašně vtipný. To může být někdy náročný trošku. No někdy to náročný je, ale někdy to jako hodně pomůže. Třeba právě díky tomu psovi, že někdo ho vždycky jde vyvenčit. Já bych že někdo si vždycky nachází doma, ale pak je to dobrý, že my s bráchou říkáme, že jdeme nakoupit. To znamená, že se sejdeme u matky a tam jí jako pleníme tu špajsku. A jo, takhle vždycky, když jako nestačíme prostě nakoupit, bratr teda nestačí častěji než já, tak tam vždycky se sejdeme a vždycky máma něco má. A nebo otevřeme lednici, řekneme, že tam nic nemá, že je trapna. No ne, ale a druhá věc je, žádný rozpory se správou domu to nemáte? Ono někdy to bývá vachlatý. Ne, ona to všechno dělá maminka s manželem svým. Jo, maminka je tahle agilní. No, máma je strašně jako tryskomyš. Ona hrozně jo. Jako pracovitá a tak jako si myslím, že hrozně chtěla, aby jsme takový byli jako... A tak vy jste taky dost taková hyperaktivní, no jo, ne? Hyperaktivní, jo, ale že bych jako sázela, dloubala kytky, teda dneska jsem zasázela včera 3 kytky, já jsem z toho úplně sama překvapená, tak takhle, to je třeba překvapení. Prosím vás, no a tak teďko tu známost, tak budete se vdávat, nebo vy nejste na tyhle ty obřady? No já jsem jako šťastně rozvedená. No. A vždycky jsem jako si říkala, že se vdávat nebudu už jako nikdy. Jsem si to jako zkusila a že to úplně není jako... Ten obřad už znáte, že jo? No a pak ten rozvod je jako blbej, ať je to jako jakkoliv, tak to není prostě příjemný. No a teď to mám tak, že možná to nechám plynout. Čekejte, co to je plynout, jako, že kam to doplyne, no, jako... No někam to prostě doplyne. A kam byste tak jako chtěla, aby to doplynulo? No já bych takhle, jako můžu být upřímná? Můžete, být upřímná. Nabuďte, no. Já bych chtěla, aby to doplynulo tak, aby mi už zůstal na furt. To je trapný, co? Já, no mě bude pomalu jako 40 a tohle si holka přejede. Mně to přišlo hrozně vtipný, že v bulváru napsali, že má konečně kluka. Jsem si říkala, 38 a už má kluka, to je šikovna. Tak mi to přišlo takový jako trapný, ne? Já bych si opravdu jako od života vlastně to je asi jediný, co bych si přála, aby jsme byli všichni zdraví a aby to takhle jako tak, jak to je, aby nám to jako zůstalo. To, že se ten vztah bude pochopitelně měnit, vyvíjet a tak, to je pochopitelný, ale aby nám spolu bylo jako pořád jako důvod proč. Monika Pselonová. Ondřej Hájek.